Ahoj děti. Na straně označené O plný kruh jsme již u třetího cvičení. Jako tradičně mi prosím přečtěte zadání. Mhm. Ano. přečti řádky. Takže záložka nebo bílá pastelka. Ano, podložte si první řádek. Bílá pastelka ukazuje na začátek. A jedeme společně čteme. L Lo. So, protáhni to. Mo. L Lo. So. L Lo. Přejdeme na druhý řádek, posuňte záložku, bílá pastelka na začátek řádku a čteme. Má. Lo. So. Le. Me. Mo. Sa. Výborně. Nyní přerušte video, ještě jednou nebo víckrát přečtěte, vraťte se, budeme procvičovat pomocí interaktivního cvičení. Tak, držím vám palce. Skvělá práce, jdeme sem. No a tentokrát zrychlíme rychlost 3. 洛，索，莫，洛，索，洛，莫，马，洛。 To le. Me. Mo. Sa. Lo. Výborně, stíhali jste. No tak, cvičení připravené. pochlubte se někomu, jak to perfektně umíte přečíst.